Na Litoměřické mírové náměstí dorazil pochod pro Alepo. Tři desítky účastníků, mezi kterými jsou Němci, Francouzi, ale i Češi, tak chtějí vyjádřit solidaritu s oběťmi války v Sýrii. Pochod vyrazil z Berlína 26. prosince a přes Českou republiku půjde několik dní. Účastníci Happeningu před sebou mají ještě téměř 3000 kilometrů. V Litoměřicích je přivítal místní biskup Jan Baksant a před další cestou jim požehnal generální vikář Martin Davídek. Pochod míří do Alepa, 50 kilometrů jižně od tureckých hranic. Na cestě skupina bude přibližně do 2. února. Účastníci tak chtějí upozornit média a tím i širokou veřejnost na dění v Sýrii.